Krásné ráno přejeme na Frekvenci 1. Naším dalším dnešním hostem je, troufám si říct, světově proslulý fotograf Robert Vano. Krásné ráno. Krásné ráno. Dobrý, stále, den. dobrý den. Buďte vítán. Vidíme úsměv, to vidíme rádi a zároveň máte za sebou velkolepou oslavu, která předpokládáme, vašeho krásného jubilea. Je to tak nebo ne? No velká nebyla, ještě nebyla, protože já... Uh jak mi dělají plány dopředu, tak někdy v lednu jsem se domluvil. Já učím různé workshopy po republice a jsem měl právě na ty narosky asi čtyři dní naplánovaný, takže... Takže ještě a, se neslavilo. Ještě se neslavilo. My jenom připomeneme, že tedy 5. května jste měl velké životní jubileum, sedmdesátiny, pokud se nepletu. Umůžu se smí říkat ten věk? Jo, ono se říká, že když člověk nechce zestárnout, tak jediný recept je, že musí umřít mladý. Takže já rád stárnu a dlouho, dlouho ještě budu, doufám. No na 70 rozhodně nevypadáte, to ale... Teda od nás gratulace, Dekuji. každopádně. Ano, ještě no. Ale když byly ty čtyři dny volna, tak se to právě jako nabízelo, jak jste říkal, čtyři dny oslava, tak bych čekal, že dneska přijdete právě ještě s bolavou hlavou, strhanej po té oslavě. A ta se teda nekonala tak, jak bylo v tom plánu? No i kdyby se konala, tak možná, že by to bylo ráno, že já většinou večer už nikam nechodím, alkohol nepiju, já jsem tam už jednou byl, teď mm. jsem rád, že jsem tady. A, takže není... Já slavím každý den, že když se probudím, že lidi Aha. řeknou, paní říkala, jo, ale tohle máte poprvní v životě, se prožíváte jednou, ale já všichni na ruský prožívám jenom jedno. Takže já jsem rád, když mě je 69 nebo 71 nebo tak. Je to vlastně jedno. Říká Robert Vano na Frekvenci 1. Naším dnešním hostem na Frekvenci 1 je fotograf a vlastně můžeme říct i legenda Robert Vano. Řešíme fotografování, protože ta doba se strašně posunula, vlastně to, ta vaše specializace jsou focení e, aktů, hlavně teda pánských aktů. Proč padla tato volba na pány? Je to jednodušší, nebo složitější, nebo pro vás zajímavější? Um, já když byl mladý, já začínal v 67., Osmím roce a, a, a u pana fotografa, a tenkrát u starého pána, ještě staršího než já a, a my, my jsme dělali v módní fotografii. A, a, a pak pro sebe jsem taky fotil holky a on se mě ptal, proč fotím holky. A to já nevěděl, že proč. Říkám, vy fotíte taky holky. Mm. A on říká, já fotím holky, protože mám rád holky a ty máš rád kluky, ty bys měl. Fotit kluky. A já, ještě byl drzej, že mi bylo 20, tak jsem myslel, že my jsme ta generace, co jsme ní a starý pán už napůl mrtvé a co mi bude povídat. A jsem myslel, že mi to říká, protože pro kluky nic nebylo. A že, jo, že měl jsem pocit, že mu dělám konkurenci. A já říkám, ale pro kluky nic není, žádný časopis jedna rybařina. A on říká, no ale do té doby, jak se naučíš fotit, určitě bude i pro kluky, protože když hmm. já jsem začínal 1901, tak tenkrát se kreslilo. Jo, a, a hmm. takhle to bylo, že pak jsem pro sebe fotil asi 20 let a když pak vyšel první americký módní časopis pro pány, tak zavolali mě. Hmm. A dobře, že fotím kluky, protože dodnes je nikdo skoro nefotí, že oni fotí všechno. A. Holky a rajčata <laughs> to Tomáš byl občas dost blízko. Takhle nikdo No a je podle vás těžší zachytit to mužské tělo nebo to ženské? Člověk by a, si řekl, že to ženské, že je to možná vlastně ty chlapy, že jsou trošku lehčí disciplína, ale možná opak je pravdou. Ne, že ano. Nakonec to vyjde jedno, jenom ta cesta k tomu je jiná. Já si myslím, že holky jsou moudřejší, protože mají víc informací, že když člověk zajde do trafiky, tak všichni časopisy jsou pro hoky, oni se i tak jmenují, že Anka, Katka, Marta, Ele, Linda, Klára, Vlasta, Jana, Zebra, že tam není žáden Robert, Vojtech, Milan časopis. Takže ty hoky to čtou, ví, co se může udělat ve Photoshopu a když oslovím děvče, že bych jich nafotit na fotit, tak ona řekne, jo, a když to budeme dělat zítra, můžu zítra. Pak po focení začíná ten průser, jo, že volá, že chci větší pusu a menší zadek. Prsa mi na rovné a vlasy a to. A kluci jsou zase, jo, a že ten proces trvá mm. tak dlouho, pokud ona řekne, že jo. Zatímco chlapa vyfotíte, oni sám se ne, sebou ne, ne, Já si ne. myslím, že tam ne, ne, ne. minimálně jeden háček cítí. Já řeknu, jo. jak je s chlapem. Že tak, on. tak za chvilku. Na frekvenci jedná s Robertem Vanem. Naším dnešním hostem na Frekvenci 1 je fotograf Robert Vano. Začali jsme mluvit o fotografování chlapců, mužů, pánů, ovšem aktů. A došli jsme teda k tomu, že já teda minimálně o sebe cítím, že to může být složitější než u ženy. Jedno místo choulostivý mi tam napadá, ale nechám vás teda domluvit, už jste to trošku nakousli. No, pak čem je to složitější? říct tu choulost. Rád poslech, poslechnu. S klukama je to, že když já oslovím že někdo se mi líbí a teď bych vás oslovil, že já bych tě chtěl vyfotit, tak on říká, no, začíná to, já asi nejsem fotogenický Já říká, to nech na mě, že, co si myslíš, jo, že ty buď hezký a já budu myslet a on říká, no, já, já se musím zeptat mojí slečny, já teď podejdu čtyři dní, pak on volá, jo, pane Vano, moje slečna vás zná, tak řekla, že možná s váma by i mohl, Jo, a teď, jako, jak Takže teď, povolenka doma je vyřešená. Doma Je vyvo, vyřešená. A teď já, jako z toho holek jsem na terénu, než zítra a říkám: Jo, můžem v sobotu mám volno. Říká, ne, ne, to blázníte. V září, já říkám v září, to já už nebudu v září, mi není 15. Proč v září? No, já se musím ještě vyrysovat. Jo, teď jako já na to zapomenu, on se rysuje asi každý den, jo, a najednou v září někdo volá. Jo, a, a, a mohli bychom teď, teď jako zítra, já už dva dní nejím a nepiju a nevím co. Tak jo, a pak, když ten kluk se vyfotí, už dál nic není. Ale ten proces Aha. trvá tak dlouho, pokud možná, že neví, jo? že on se kouká na Jasně. sebe a dělá tyhle. Různý pózy. chlap dělá větší fóry de facto než ta ženská teda v tom při focení. No ne, tak a ženská spoléhá to... tam je rozdíl naprosto a jako no. jasný, žena spoléhá na ten Photoshop, že co a není no. od přírody, to se vybrousí <laughs> a chlap radši zamaká, aby mu to slušelo. No. protože možná neví, že je Photoshop. <laughs> <laughs> no a ještě jedna ta varianta mě teda napadla a tu si necháme teda ještě za chvilku. Na Frekvenci 1, Robert Vano. Dnešním hostem na frekvenci 1 je fotograf Robert Vano. Já jsem zmínil, že mě napadá jedna taková choulostivá část mužského těla, která může být vlastně problematická při focení aktů. Já bych si představoval, že když ten chlapec nebo muž je na tom focení, a je tam nahatý, teda, teď vy tam kolem něj takhle s tím fotoaparátem, že jo, se chystáte po všech těch směrech a nějak ti to na něj přijde. Tak se mi zdá, že to může být jo, to strašně složitý strašně to nafotit, Tak je prostě, že jo, tak mladý třeba, nebo jako statný, nebo to je celkem jedno. Ale stalo se vám to, že přišel jako problém v duchu, že to vlastně nešlo v tu chvíli vyfotit? Mm, teď teď nevím, co myslít, ale že já... To no, přijde no, na něj jaro, takzvaně, no, jo, no, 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 jalo, že... něco z toho procesu se mu tak jako zalíbí a u ženský no, to tak není to vidět. Vyfotí. Jo, takhle to by šlo, samozřejmě. Ne, já to jsem spíš šlo... myslela, když ty ženy jsou spoléhají na ten Photoshop a chtějí něco zvětšit pusu, zmenšit boky, zadek, jestli ti chlapi ne si, nechtějí zase taky, něco taky třeba jako zvětšovat. Jako přirození. Třeba. No jasně, no. Ne, že ty, nebo svaly. Ty, ty, který mají malýho, ty nepřijdou. A ty jo, se fotit jo, nechtějí. Takže nemám žádný číňaní nebo většinu. <laughs> Ne, vzpomínáme Chodí na to. Němci a černoši. Byl tady nedávno Milan Peroutka a říkal, no já mám teď zrovna nějaký focení, ale má to fotit Robert Vano. Já se bojím, že on mě bude chtít slíknout. To já se stydím. tak jak to dopadlo s Milanem Peroutkou? No, Milan Peroutka se nesvlíknou, co já nemusím každého svlíknout, ale říká, že na to zamaká, protože teď je nějaký muzikál, kde se musí svlíkat a že pak se ozve. No, no, A nebo tam je ta varianta, že se mu to tak líbilo, že by to bylo vidět, že se mu to líbí, proto se neslíkí. Ne, ne, <laughs> Robert Vano, naším hostem na Frekvenci 1. My jsme už nakousli vaše jubileum, 70. narozeniny. Probrali jsme, že oslava vlastně ještě nebyla, nebo vlastně slavíte každý den, což je fajn. Ale přece jenom, když člověk má nějaký životní milník, tak trošku jako rekapituluje, říká si, co třeba bylo v tom životě úplně jako nejlepší, na kterou etapu života vzpomínáte vy. Protože kromě toho, že jste samozřejmě populární u nás, tak jste fotil ve světě, žil jste ve světě, byl jste umělecký ředitel časopisu El, máte toho spoustu. Na co třeba rád vzpomínáte? Kde vás to bavilo? Ono mě to pořád baví, ale že nebyla taková etapa, že pořád to bylo nahoru, ono to vždy bylo nahoru a dolů a pak, když mě to nebavilo, já většinou odejdu, se nevracím, nevracím se domů, kde jsem se narodil, nevracím se do New Yorku. Možná mám strach toho, že to nebude vypadat tak, jak v mých vzpomínkách. Jo, že hmm. z toho barokního městečka tam teď budou paneláky a v New Yorku budou jiní lidi. Um, jo, a na, naše si, že v tom mozgu je nějaký filter, který vyfiltruje ty takzvané nešťastné věci a, a až když člověk vzpomene, já mám práci s mladými lidmi a, a jak vypadá, kolik mají energie, tak furt si říkám, tak ještě jednou bych chtěl být tak mladý, že 19 nebo 20, mm. když to všechno začínalo. A ty děcka jsou teď jako, nervózní, neví, jestli mu vyjde co, co, si jako rozhod, že bude dělat, kde bude bydlet, jestli táhle holka s ním zůstane. A pak si říkám, hele, tak 20 nechci, tak 30. jo, protože pak si pamatuju, že já neměl kde spát, Jsem musel spát u kamaráda v, e, ve skříni, protože jsme měli jenom nájem na, pro jednýho a nás furt chodili kontrolovat. Tak takže zjistíte, že tam byste se taky nechtěl vracet a vlastně si řeknete, taky že se dobrý. Takže je dobrý teď, jo. <laughs> Robert Vano naším hostem na Frekvenci 1. Naším dnešním hostem na Frekvenci 1 je fotograf Robert Vano. Co děláte teď? My jsme zmiňovali to, co bylo, ale co je to, co vás teďka naplňuje radostí nebo i prací? Um, teď asi kvůli tým narozkám nějak mám stály klienti, ale pak jsou i ty, kteří buď zapomněli, nebo jo, že každý den, každý den mám pocit, že u nás v vesnici lidi o každém něco věděli. Věděli, že Maruška už dlouho žít nebude, jen Maruška nevěděla a teď já mám pocit, že všichni něco vědí, co já nevím, jo, že každý den, každý den. Um, ale my jsme teď dokončili film celo celovečerný, co byl super, že na tom jsme pracovali celý rok, teď mám novou knihu, Memories, výstavu ve vidní a, a v Lajka galerii a, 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 v léče se nemůžu dočkat, že všichni odejdou na dovolenou a možná začnou pracovat na nový knižce. Já čekala, nemůžu se dočkat, až všichni budu na dovolen, že i já si odpočinu, ale vy se nezastavíte, takže bude ještě nová kniha. Protože já nevím, možná, že i druhý lidi to tak mají, ale já bych nemohl někde ležet na pláži a otáčet se jak na grilu každých 20 minut, že si myslím, že každá minuta. A nebo protože už vím, že jdu do finále, tak ještě potřebuji udělat spoustu věcí. A, hmm. a mě to baví. Já si vždy myslím, že já měl to štěstí dělat to, co mám rád, a ještě se s tím uživit. Takže tu jednu třetinu úspěchu se snažím vrátit mm. pro lidi, kteří neměli to štěstí, různí ty nadace a, mm. a tak. Robert Vano, naším hostem na frekvenci 1. Pojďme se ještě pobavit o focení, protože já jsem četla, že vaše oblíbená technika focení je, nebo respektive tak, že fotíte nejraději za denního světla. Což si myslím, že ale teda spousta žen asi s tím měla už v minulosti problém. Jako proč? No, většinou žena, když se sléká, tak jedině za svitu lampičky, za takového toho dramatického přítmí, co, kde co skryje. Pojďme ale trošku probrat, co fotíte nejradši, co vás nejvíc baví a možná tady za jakých okolností. Já fotím za denního světla, protože ono to vám dává obrovskou svobodu, že nemusím táhnout sebou světla a. A, a krabice a asistenci, že já mám jenom ten foťák. Takže a taková ono, chytrá pohodlnost, teda, se to dá nazvat. No, že jo, ale je možná i z toho, ještě z těch učitelů z první republiky, protože pan Horsford, který byl můj učitel, říkal, že nejkrásnější světlo je od stvořitele. Jeho umělý svět. Mm -hmm. světlo. A lidi většinou řeknou, že chtějí vypadat přirozeně, ale umělého světla nemůže vypadat přirozeně, mm. umělého světlo bude umělé, přirozené. Když člověk si to tak nějak zařídí, tak já si dostanu práci jenom takovou, o, která, u které se to může. Mm. A někdy lidi myslí, že, že i ve škole dětská přijdu, že je špatné světlo, ale světlo je furt nádherný, on jenom má špatný objektiv. No, že když má objektiv, který můžete fotit ve dně, v noci, na rovníku a je všude, tak, tak to je absolutně super. Vy ty zkušenosti teď předáváte tady mladým fotografům a nejenom jim, ale vlastně právě vznikla i kniha, kde jsou uh, vaše fotografie. Pojďte nám tu knihu trošku představit. Kniha se jmenuje Memories a, a taky vznikala takhle nějak rok a jsou tam fotky od 68 do 2018 a a já hlavně chodím za týma dětskama, oni si myslí, že já učím je, ale oni učí mě. Jo, oni to neví, ale já se učím od nich, co se děje dneska, co já pak můžu použít mý práci od pondělí do pátku a v sobotu, neděli fotím pro mě klasicky, tak já to už nemůžu změnit, protože lidi by mysleli, že jsem se zbláznil na staré kolena, <laughs> teď už má hrobku a začne se měnit. Ne, vy jste říkal, že vlastně jdete do finále a že to ještě tu jednu třetinu života vlastně máte v podstatě. Ano, ano, ano. Nová kniha, nový film, já no. myslím, že to vypadá velmi dobře. A fotografové ty žijí hodně dlouho. Jo? Přesně tak. Takže to ještě jsem u půlky. <laughs> Říká Robert Vano na Frekvenci jedna.